Děkuji, pane kolego. Dobrý den, vážení přátelé a kolegové. Mé jméno je Jana Hadrava a pracuji v Centrum výzkumu Řeš už osmým rokem jako odpadář a dneska se budeme bavit o odpadech. A protože musíme. Současný trend vlastně vývoje, co se týče produkce odpadů, není příznivý a vlastně můžeme se bavit o tom, že prevence o produkci odpadů není tak dynamická jako Spíš pravý opak, takže vlastně současný svět se spíše věnuje, jak naložit s objemem, produ nebo s objemem vlastně celkových odpadů a zefektivnit vlastně nějakým způsobem a minimalizovat jejich objemy pro konečné uložení. Zmínit si myslím je důležité i to, že vlastně tomuto odvětví robustnímu se věnuje už přibližně 33 zemí a bezmála asi 350 institucí, takže vlastně už tohle to samo o sobě napovídá, že Česká republika samozřejmě v něčem takovém musí jako samozřejmě nějakým způsobem ukázat taky, co umí a mimo jiné vlastně Centrum výzkumu Řeš nabízí své laboratoře, které vlastně, troufám si tvrdit, jako můžou nabídnout jednu z možností, jak vlastně se k celé problematice postavit. Budeme se dneska bavit zejména teda vlastně o těch radioaktivních a nebezpečných odpadů. Konkrétně pak zmínit bude důležité jeden konkrétní druh technologie. Ten poměr těch radioaktivních a nebezpečných odpadů je v tuto chvíli víceméně rovnováze a nebezpečné odpady spíš jako vystihují problematiku z aktuálně řešené energetiky, zejména z fosilních zdrojů. Když to radioaktivní odpady samozřejmě zase pokrývají tu budoucí mošlinku, nebo vlastně i aktuální, kdy vlastně jaderná energetika, ať chceme nebo ne, bude posilována, takže vlastně ten poměr těch radioaktivních odpadů se bude vůči těm nebezpečným spíše zvyšovat. Radioaktivní odpady samozřejmě neznamenají jenom vyhořelé palivové soubory, ale je to i celá řada věcí, které vlastně v těch elektrárnách jsou nebo ve zdravotnických institucích nebo výzkumných institucích. Můžeme se bavit o nějakých druhách roztoku, které jsou nezbytné pro měření u radiolíz. Samozřejmě olejové možnosti u různých turbín nebo čistící prvky pro teplonosné médium v jaderných elektrárnách. U nás v Centrum výzkumu Řeš v rámci projektu Susen, který byl ukončen v roce 2017, byla vlastně vybudována rozsáhlá laboratoř pro výzkum a vývoj v oblasti radioaktivních odpadů. Technologie byly zaměřené nebo jsou zaměřené právě na tu redukci objemu těch produkovaných objemů. To znamená, že pro nás je nejdůležitějším výsledkem, jak velkého redukčního faktoru jsme dosáhnout a jak efektivně vlastně splnit obecná kritéria přijatelnosti pro konečné uložení odpadů. V rámci tohoto projektu teda vlastně vznikla technologie Molten Zolt Oxidation, MSO ve zkratce. Vznikla právě u nás proto, protože vlastně je to záležitost, který se věnuje svět zřejmě už od roku 1944 v průběhu druhé světové války. Pak se jí věnovali laboratoře v Rockwellu v USA, pak dokonce i Japonci. Nicméně pokaždé naráželi na neblahé skutky související s konstrukčním materiálem z těch druhů technologií, protože je tam přítomnost jak vysokých teplot, tak i horkých tavenin. U nás v České republice se této technologii vlastně věnujeme už někdy od 80. let, konkrétně v Centrum výzkumu řešpak pak od roku 2009. Takže Pokavať vlastně jako nějaký specializovaný tým už u nás takhle existoval, tak v rámci toho projektu Susen bylo dobré se vlastně na tuto technologii zaměřit tak, že si necháme vlastně experimentální zařízení převést do poloprovozního a budeme tak se pokoušet až dodnes vlastně validovat experimentální výsledky na úrovni poloprovozního. Toto zařízení dál doplňuje ještě další technologie, která je zaměřená zejména pak na kapalné odpady. To znamená, že u kapalných odpadů je ten reduční faktor opravdu znatelný jako nejvíce, spíš víc než u těch pevných a podporuje první zmiňovanou technologii MSO. A posledním krokem v naší laboratoři je pak nějakým způsobem stabilizovat ty konečné produkty z těchto dvou technologií do podoby, který je stabilní, bezpečný, nebude představovat nějaké tepelné ohrožení pro to konečné uložení. Bavíme se tady zejména o uložení v těch podzemních uložištích. A tam se počítá s tím, že současná vlastně politika toho ukládání je taková, že vy vlastně platíte za objem, že jo, co si ukládáte v těch úložištích, takže předmětem vlastně řešení to, této, této, laboratoře je vlastně na, za tu samou cenu jako uskladnit více, více stabilizovaného odpadu. Geograficky vlastně pro tuto laboratoř vznikla samostatná budova s průmyslovou halou, kde vlastně se můžeme bavit opravdu skutečně o průmyslovém měřítku, tak, aby jsme co nejvíce přiblížili budoucí provozní parametry této myšlenky. A jakým odpadům se vlastně venujeme? Z těch pevných organických odpadů se zaměřujeme především na jontoměniče, což jsou struktury polystyrenu nebo divinylbenzenu. Takže jedná se o organické odpady a on to se používají zejména pro čištění teplonosných médií v elektrárnách. Z dalších odpadů se jedná o kapalné organické odpady, jak už jsem zmiňoval v úvodu, například ty maziva, to jsou prusakové turbínové oleje, dále rozpouštědla, cylintační nebo dekontaminační roztoky z laboratoří a různých zdravotnických center z těch nebezpečných odpadů se pak můžeme bavit vlastně o těch látkách, které víceméně souvisí s fosilními zdrojemi a průmyslovým odvětví. Jedná se o celou jo, jedná se o celou řadu vlastně nebezpečných látek, které spadají vlastně pod zákon nebezpečné, už svojí toxicitou, karcinogetou nebo nebezpečným pro životní prostředí. Každopádně jedná se o látky zejména s obsahem chloru, obecně jako halogenů nebo heteroatomů, takže polychlorované etyleny, polychlorované bifenily, halogen nebo hexachlorbenzény, dokonce i fosgeny, CFC12, ta je známá jako minulé chladivo v ledničkách, a kyanedy, a také polychlorované dibenzodioxiny nebo furány. Z těch kapalin potom vlastně na té druhé technologie se likvidují zejména havarijní roztoky, a to jsou boritany. Tak, technologie MSO tak byla vybudovaná především pro ten výzkum a vývoj inovativní metody bezplamené oxidace kapalin a semikapalných radioaktivních odpadů, ale jako vedlejší produkt této technologie je to, že vlastně umí účinně zpracovávat i ty nebezpečné odpady. Vybrali jsme, nebo jsme s touto myšlenkou vlastně poprosili Průmyslový trh, kdo by nám s tím pomohl, co se týče realizace tohoto poloprovozního měřítka. Ozvala se firma Ateco, která je vlastně předním dodavatelem technologií na klíč v oblasti energetiky, průmyslu, potravin a podobně. Takže vlastně uchopili to tak, že. Situaci a problematiku technologie pochopili velice dobře a skončilo to vlastně vzájemnou spokojeností. Cílem této technologie je teda vyhodnotit reálnou provozní využitelnost k organických odpadů. A použitelnost metody vycházela samozřejmě z dřívejších experimentálních zkušeností aplikovatelnost této technologie pak může být vlastně na úrovni jaderné energetiky, zdravotnictví, průmyslu, výzkumných institucí, ale dokonce i k likvidaci energetických materiálů, potažmo vlastně výbušnin. Tak, k tomuhle slajdu se ještě vrátím, protože nejdřív bych řekl něco o principu. Této technologie MSO spočívá v tom, že vlastně laicky foukáte brčkem do nějaké tekutiny, kudy vlastně tím brčkem prochází vlastně ten spalovaný druh odpadu společně s okysličovadlem a vlastně, že jo, tím, jak vytváříte bublinky, tak v té tekutině nějakým způsobem interagují. Takže forma toho odpadu je okysličovadlem oxidována, používá se i vlastně terminus technicus mineralizace právě, protože vy převádíte organický podíl na anorganický a dochází k tomu právě pod hladinou zaveniny, kde dochází k té mineralizaci na anorganické produkty. Jsou to zejména oxid uhelnatý, oxid uhličitý, oxid siřičitý a vodní pára. Současně vlastně s přítomností těch halogenových látek nebo případně heterových látek v odpadu vznikají i patřičné Kyselé plyny, které jsou ale právě bezprostředně s interakcí s rozstavenou solnou lázní redukovány na syřičitany a halogenové látky. Ta venina dále mimo jiné vlastně zastává funkci jako dispergačního média pro zpracovávaný odpad a spalovací vzduch. Mimo jiné významně ovlivňuje rychlost reakce, to znamená, že funguje jako i katalyzátor. A umožňuje e, provést reakci v celém jejím průběhu díky přímému kontaktu reaktantů a stabilního přenašeče tepla, který je e, velice odolný vůči teplotním rázům. To gro, vlastně, té technologie ještě je samozřejmě v tom, že ta tavenina zachytává e, zbytkový obsah popelovin a naše e, důležité radionuklidy, které v těch radioaktivních odpadech jsou. E, co se týče vlastně samotného principu e, interakce té taveniny, e, tak je nejdůležitější asi vlastně zmínit e, rovnici o zachování hmoty e, právě na úrovni e, těch vzniklých bublinek, které vlastně plavou že jo, tou taveninou e, směrem k hladině a něco se tam děje. A ovlivňuje to vlastně reakce vlevo-dole, kde se tady bavíme o součtu tělen z těch dvou součinů, kdy první součin vyjadřuje velikost nebo objem vlastně těch bublinek společně s rovnovážnou konstantou částice K, kterou pozorujeme ale uprostřed bublinky a <hým> hmotnostním, hmotností vlastně těchto částic K v bublince. Ten druhý součin je ale důležitější, protože my sledujeme hlavně vlastně chování e, rovnovážné konstanty na úrovni povrchu té bublinky s tou taveninou. To, co se děje uprostřed bublinky, nás tolik netrápí, spíš tolik jako právě na tom povrchu. To znamená, že e, koeficient SK e, současně vlastně s hmotností e, části z upovrchu bublinky je pro nás nejdůležitější, zejména ve vztahu, kdy se tady bavíme o povrchu té bublinky. Takže... Ten prav, ta pravá strana je pro nás nejdůležitější. A jak to technologicky ošetří, si potom řekneme ještě, ještě později. To znamená, že naším cílem je opravdu mít ty bublinky nejmenší a hodně. Co se týče chemismu, tak vpravo nahoře ještě můžete vidět základní rovnici, vycházející z předpokladu, že určité, nebo uhlovodíky obsahují patřičný halogen v úvahu s interakcí uhličitanu sodného, jako sody a nějakého druhu okysličovadla, ať už je to vzduch nebo kyslík s patřičným koeficientem vzduchu a vidíte, že vzniká nějakým způsobem vodní pára, oxid uhličitý a patřičný, patřičný halogen alkalické soli nebo síran, pokud teda odpad obsahuje i síru. Ty tři rovnice dole Vlastně zase vysvětlují, jak vlastně tam ještě dominuje význam hyperoxidů a superoxidů za vysokých teplot. Tak Když se podíváme dál, ještě na princip, tak tadyhle v tabulce můžete vidět při seznam používaných tavenin. Liší se vlastně samozřejmě teplotou tání. Chcete-li s teplotou tání jít níž, tak používáme autektické směsi, které vlastně ty teploty rapidně snižují. Ale v oblasti vlastně používání nebezpečných a radioaktivních odpadů se prokázalo spíš používat teploty vyšší, takže ty nižší jsou lepší nebo vhodnější pro speciální druhy odpadů, a to zejména plyny. U nás máme zařízení, které je dvoustupňové. Dvoustupňové vychází z předpokladu, že vlastně se osvědčil ten mechanismus, kdy v prvním reaktoru nemusí vlastně Docházet úplně k ideálnímu spalování, a ten druhý je tam od toho, aby vlastně výstup z druhého reaktoru neobsahoval eventuelně nějaké nespálené složky v tom odplynu. Což vlastně se projevilo jako ideální nápad. A navíc vlastně se to umožňuje a je nějakým způsobem hrát si s teplotami, třeba jako, že v prvním reaktoru může být nastavená vyšší, v druhém zase nižší, ale osvědčilo se časem, že je lepší právě mít v prvním vyšší, účinně zlikvidovat prvotní vstup těch odpadů a v tom druhém zase naopak teploty nižší kvůli vyskuzitním křivkám taveniny a zase spíš zastavovat ty pohyby těch bublinek a pohltit jako sorbent v podobě té taveniny ty látky, které tam chceme. Co se týče výstupu e, toho odplynu, tak závěr technologie je ještě opatřen e, systémem čištění spalin, který je složen z cyklonu, který je založený na gravitační separaci. E, pak je tam celá řada vlastně kondenzátů zase pro separaci vodní páry a na konci je separátor pro pevné částice a adsorber e, v podobě aktivního uhlí AP60, který vlastně e, definitivně nám zaručí, že ten odplyn, který odchází v úvozovkách v do komínu je oxid uhličitý a vodní pára. E, mokrá výpírka, Mokrou vypírku jste vlastně neslyšeli, protože, jak jsem říkal, ty kyselé plyny jsou právě zachytávány alkalickou taveninou. E, v můžete vidět obrázek e, návrhu a konečná podoba toho inektorového systému, který se musel v průběhu řešení tohoto projektu e, navrhnout a vyrobit umožňuje vlastně výřivé proudění a spalování daného odpadu v krátkém, v krátkém rozsahu. Je složen ze tří plášťů. Prvním pláštěm vlastně prochází samotný odpad, druhým pláštěm potom vstupuje spalovací vzduch a třetí chladí vlastně ten prostor atomizace, kdo, kde dochází vlastně k tomu spalování a zabraňuje k spékání popelovin, které vlastně jako v tom odpadu obsahovány jsou. Tak, tadyhle můžeme vidět vlastně i detail té samotné technologie MSO. První reaktor, druhý reaktor, uprostřed ta tyč vlastně, že ho znázorňuje tu podobu toho injektoru, takže vidíte, že vlastně ten injektor je ponořený skoro až ke dnu té reaktorové nádoby. Hladina je tak zhruba do poloviny do každého reaktoru se vejde uh, přibližně po 40 až 50 kg uhličitanů. A vlevo uh, v kroužku můžete vidět vlastně ten, ten smysl řešení, uh, zachování toho přestupy hmoty, aby jsme vlastně uh, ty bublinky nějakým způsobem uh, zmenšili a zvýšili jejich koncentraci, tak tímhle s tím hřebenovým útvarem uh, vlastně umožníte těm velkým větším bublinám uh, se nařezat a uh, vlastně potom obsahovat nebo objemem té taveniny prochází ideální poměr těchto z těch skutečností. E, teď se vrátím k tomu paloprovoznímu zařízení, který vlastně u nás postavila ta zmiňovaná firma Ateco. Je teda složená ze dvou reaktorů. Co se týče vlastně materiálově konstrukčního řešení, tak byl vybrán nebo zvolen materiál vysoce austenitické legované slitiny s obsahem nikla, nikla a velmi nízké koncentrace železa, skoro asi jenom 12 až 15 To je, technu, nebo to je materiál, který se osvědčil pro potřeby této, této myšlenky, protože korozní úbytek vlastně v těchto prostředích vysoké teploty a obsahu nebo přítomnosti chloru je na úrovni půl centimetru na tisíc hodin. Jo? Takže, a to dokonce vlastně i v oblasti e, takzvaného styku tří fází, kde máte tavininu, kov i e, vzduch. E, oxidační médium nebo je používaný vzduch a koeficient přesbytku se osvědčil e, v oblasti 1,5 až 2,5. Provozní teploty jsou 400 až 1000 stupňů, které právě umožňují garantovat úplné rozstavení e, soli sledují si parametry jako analýza struktur tavenin, chemické složení saturovaných solí, prostřednictvím vtyru a ramanu, složení spalin, online stanovení oxidu uhelnatého, uličitého a syrčitého, pokud chcete sledovat vlastně složky, které jsou nenasycených uhlovodíků, tak musíte samozřejmě provést patřiční odběry odběrovýma vakama a sledovat je na jiných zařízeních a sledovali jsme i charakteristiku chlazení tavenin. Co se týče vlastně přepracování konečného produktu, protože vlastně výstupem této technologie je nějakým způsobem nasycená ta sůl. Jo? a teď co s ní? Existují dvě možnosti. Jedna z možností je právě sůl vylejvat z reaktoru, okamžitě ji vlastně válcovat chladícíma válcema a fragmentovat na konečný pevný produkt, který se následně imobilizuje v pojivech typu jako třeba geopolymery a tak podobně a nebo ta veninu chladit ve výtokové kádi, kde se rozpustí. Tento rostok potom vlastně následně zahušťujete, separujete, aby vám potom vlastně ve finále vypadnul konečný sypký produkt taky. A ten následně následně stabilizovali obdobným způsobem. Ale ten první krok samozřejmě byl navržen až později, kde se osvědčil vlastně svojí jednoduchostí. Co se týče na závěr vlastně ještě nějakých řešených projektů, celkově se teda bavíme vlastně pro úpravu zbytků a sekundárních odpadů procházejících z úpravy právě odpadů a demonstrovat metodu tepelných zpracování vedoucí k výraznému snížení objemu Byly tady projekty od MPO, ať už technologická agentura, kompetence, instituciální podpory a všechny vlastně výstupy byly nějakým způsobem zaměřeny na konkrétní prvek této technologie. Takže a i metody. To znamená injektory, materiálové inženýrství těch reaktorů a podobně. Figurujeme i v horajznech. Například Eurofusion, kde zase se zaměřujeme na separační metody odpadů s obsahem trity a Wolframu. A v neposlední řadě i podpora vlastně toho investičního programu SUSEN, kde jsme se zaměřili hlavně na vývoj nových materiálů ke stabilizaci radioaktivních odpadů a tím vlastně celou tu myšlenku MSO zdárně dotáhnout do konce. A posledním projektem, který se teď kombinujeme, je Horizon v oblasti predis a předpracování odpadů, kde figuruje 47 institucí na 17 zemí a věnují se vlastně zejména vlastně podpoře stávající myšlenky termických termické likvidace odpadů, ať už je to ten dnes zmiňovaný HIP, nebo MSO, nebo mokrá oxidace a podobně. Takže projekt Predis podporuje vlastně myšlenku a zaměřuje se na konečné řešení k likvidaci organických odpadů a bezpečnému uložení v rámci zachování a environmentálních dopadů na životní prostředí. Tak děkuji vám za pozornost.